Chtěl jsem si tady původně rezervovat místo na parádní divadlo pod širým nebem. Na zámku v Doxech 10.8. totiž zahraje divadlo Ungeld Vejšlap v čele s Martinem Písaříkem, Petrem Stachem a Honzou Holíkem. Vy si můžete rezervovat vstupenky tady v infocentru nebo na všech prodejních místech e-vstupenky. Tak jdeme. Tady nemáte co dělat. Jo. A nebo na www.kulturadoxy.cz.